Já moc děkuji za otázku, protože jsem na to chtěla i reagovat, protože si myslím, že v té větě není to navázáno na poskytování finančních prostředků, je zakopaný celý ten pes. Omlouvám se tlumočnicím za tenhle výraz. Ono v podstatě, nebo nejdřív zmíním, a on to už naznačoval pan Šlerka, když se, jsme se začali bavit o Maďarsku, že tady ten problém, tak se mu taky občas říká kodaňské dilema, kdy ten stát, když vstupuje do Evropské unie, tak plní ta kodaňská kritéria, tedy včetně té svobody, plurality médií a podobně, ale následně, když už vstoupí, tak na něj Evropská unie prostě nemá žádné páky, aby ho donutila plnit pak opět, když to tak řeknu, ta kodaňská kritéria. A to je opravdu velký problém a vidíme ho teď na Maďarsku, ale i na Polsku, možná, že v budoucnu i na dalších zemích. Pojí se to samozřejmě pak i s tím principem jednomyslnosti, co už tady taky padlo, že je do nějaké míry problematické, protože potom se nebavíme o demokracii, protože demokracie prostě je vláda většiny s respektováním práv menšiny. A Maďarsko je teď téhle chvíli v podstatě menšinou z hlediska 27, ale může nás dokonale ovládat a dělat si, co chce v podstatě, a to i z hlediska těch sankcí. Každopádně, abych se ještě rychle vrátila k těm médiím a k tomu financování, tam si myslím, že se musí opravdu zpřísnit to, jak se, jak se ty finance vyplácí tady těm státům, pokud porušují právní stát, nebo pokud porušují kodaňská kritéria, nebo pluralitu médií a podobně, protože jinak se nic nezmění. A ono nejde o to úplně je odříznout, včetně těch médií, i těch nezávislých médií, od jakýchkoliv dotačních programů. Ono jde o to nastavit flexibilněji a chytřeji, tak, aby nic nešlo na podporu toho režimu, když to tedy řeknu velice osobně, aby to nešlo do kapsy Orbánovi, ale aby to bylo subsidiárně rozděleno těm médiím konkrétním, nebo do regionu. Ono už se takhle řešilo v rámci právě toho právního státu, že byly nějaké prostředky například vypláceny pouze Budapešti. A on to pak následně Orbán tedy nějak zarazil, protože to se mu samozřejmě nelíbilo, že to nejde centrální vládě, ale konkrétně tomu vlastně i opozičnímu primátorovi Budapešti. A tohle je samozřejmě komplikované, náročné, ale myslím si, že to je ta cesta, kterou, když bude ta politická vůle demokratů, tak touhle cestou to může jít.